Různý traumata z dětství si nesem asi každej, avšak to by neměl omlouvat to, že se v dospělosti budeme chovat jak nezodpovědní košťata. Hlavně, když do toho máme děti. Tati, můžu se napít? Jo. Jo, tam byste nedal tomu dítěti pivo. Co je, doma se taky sem tam napije. Jo, já vím, dneska jsme začali takhle z ostra, ale od teď to bude už jen sranda. Nedělám si... Prdel? No to teprve bude. Dneska si rozebereme, věřím, že pro mnohý citlivý téma. A tím je jeden z největších, ne-li ten absolutně největší hudebník a tanečník, co kdy chodil po planetě Zemi. Král popu Michael Jackson. Michael Jackson nás bohužel opustil už v roce 2009, takže to zkusím s nějakou úctou. I když zase na druhou stranu, jak se říká, sranda musí být, i kdyby v otravě šeli, ne? Samozřejmě, kdyby barák hořela, máma utekla s komediantama. Tak a jdem na to. Dneska si rozebereme South Park epizodu s názvem Jeffersonovi z roku 2004, která se jmenuje výhradně Michael Jacksonovi a policejní korupci a rasismu té doby. Michael Jackson, ačkoliv považován za toho největšího hudebníka a tanečníka, jeho moonwalk a chytání se za koule si pamatuje jistě každý, byl taky nepochybně velmi kontroverzní osobou. A tahle epizoda městečka South Park je primárně inspirovaná kontroverzním dokumentem Living with Michael Jackson z roku 2003 od Martina Bashira, dnes již bývalého britského novináře, který to ale celý natočil tak nějak účelově, ale k tomu se dostanu. How ignorant is that? The ignorant fool who wrote such a thing. So don't believe that stupidity. Michael Jackson se narodil v roce 1958 v Indianě v USA a hned od útlýho dětství, konkrétně od 5 let, byl tahanej po koncertech, tour a všemožných hudebních akcích. Určitě tu zmíním můj oblíbený song z roku 1970 s názvem ABC od Jackson 5, což byla hudební kapela, kterou Michael jako kluk tvořil se svýma 4 sourozencema a který vedl jejich otec Joseph Jackson. Takže zatím, co my ostatní jsme si na pískovišti stavili bábovky a žrali bláto, tak on vymetal kluby a pódia a ještě dostával čoudy od fotra. Psychický. Takže je jasný, že si nezažil pořádný dětství a tak nějak navždy zůstal dítětem. Michael to otevřeně sám přiznával a nebyl tajemstvím, že si ztracený dětství vynahrazuje v dospělosti. Není teda divu, že byl neustále kvůli svýmu chování středem veškerý mediální pozornosti. Aby se na chvíli ukryl před tím všem novinářským humbukem, tak si dne 21. dubna roku 2004 změnil jméno na Michaela Jeffersona a se svým synem Blanketem se přestěhoval do tichého, kolorádského horského městečka South Park. Čau, ty tu bydlíš? Jo, zrovna jsme se přistěhovali. Budete mý noví kamarádi. A Blanket je skutečný Jacksonův syn, celým původním jménem Prince Michael Jackson II. A to, že má Blanket přes ksich masku, tak to není žádný výmysl, to odkazuje na skutečnost. Kvůli ochraně před novinářema. I love you. Here he is. But I love you. Here's the bottle. Wait. Ah! Here's the bottle. V tomhle videu bude fakt hodně různých referencích, takže se připravte. Realita splývá s fikcí. Opět. Co to má s ksichtem? Lídek, myslím, že se popálil při požáru nebo tak. Tady Kyle odkazuje na událost z počátku roku 1984, kdy Michael Jackson, ne Jefferson, natáčel reklamu na Pepsi a chytl mu vlasy na hlavě a utrpěl popáleniny 2. stupně. Michael Jackson fans can rest a little easier. The superstar was unexpectedly released from Broadmoor Memorial Hospital in Los Angeles this afternoon. Jackson had suffered 2nd and 3rd degree burns to the back of his head last night during the filming of a glittery TV commercial. Michael Jefferson má radost, že si v Novém Městě našel nové kamarády a tak vylezá na strom, kde začíná zpívat. Pojďte, vylezeme na strom. Have you been up my wishing tree? Jam on, where we can laugh and giggle and scream. Tohle je prostě jako gól. Šamouna! Já mám prdel hlasivky, já tohle nedám. A tady se nikdo jako neuražte, ok, tohle je prdel. Každopádně, tahle scéna je založená na tom dokumentu Living with Michael Jackson od toho Bashira, kde prostě Michael začal šplhat na strom, no. I call it my giving tree because it inspires me. I love climbing trees in general. You go and climb it, and when you've climbed it, let's see how inspiring it is.
Dobrý, ty vole, jedem dál, doslova. You like to ride the train with me. A on v tom vlaku fakt jezdil. Hold on. Tell him hold on. Don't fall out. Já si tady sám, ty vole, tak nějak bořím svoje představy o South Parku. Člověk si myslí, že Matt a Trey přišli na něco geniálního, ale oni fakt jen zachycují realitu. Masakr tohle, no. Zpráva o novém sousedovi se rychle rozkřikne a všechny děti chtějí trávit čas u Cool Jeffersonových, který mají různé hračky, hrací automaty, cukrovou vatu, videohry, či třeba ten vláček. A celá ta zahrada a dům s bambilinem pičovým okolo je čistou referencí na Michaelův ranch Neverland, což je odkaz na fiktivní svět Země na země, kde žije Peter Pan. A na tenhle ranch si Michael Jackson zval různý děti, s kterýma si pak hrál. A to nás pomalu dostává do hlavní myšlenky epizody, a to je Blanket, kterému Michael Jefferson, tady se bavíme o South Parku, nevěnuje moc pozornosti a dozvídáme se, že nemá matku. Co tvoje máma? Já nemám mámu. Ne, já jsem totiž ze Skumavky. A tohle taky naráží na něco z toho dokumentu. When I was talking to Prince one day, he said to me that he didn't have a mother. He said he didn't have a mother. Yeah, I said, Prince, where's your mummy? And he said, I haven't got a mother. That's right. Did you tell him to say that? No. What do you think he means when he says I haven't got a mother? Avšak, jak jsem říkal na začátku, ten dokument byl natočený tak nějak účelově vyzobrazit Michaela jako magora a milovníka dětí. Asi se jako Bashir nemusel moc snažit upřímně, ale i tak, no. Po vysílání toho dokumentu vyšel jiný dokument s názvem The Michael Jackson Interview, The Footage You Were Never Meant to See, což teda česky pak znamená záběry, který jste neměli vidět, který dodává dodatečný vystřižený záběry a také rozhovory s určitýma lidma, třeba matkou Michaelových dětí. My kids don't call me mom because I don't want them to. They're Michael's children. It's not that they're not my children, but I had them because I wanted him to be a father. I believe that there are people who should be parents. And he's one of them. Tohle byla Debbie Rowe, která mu porodila 2 děti, prince Michaela Jacksona a Paris Jacksonovou. Totožnost náhradní matky nejmladšího dítěte, prince Michaela Jacksona II., a.k.a. Blanketa, je neznámá. Teď se nicméně pomalu přemostíme k vedlejší dějové lince, kde je Michael Jefferson pozván na oběk Marshovým, kde padne otázka. Jo, a víte, že zase psali o Kobe Bryantovi? Vážně? Co si o tom myslíte? Je podle vás Kobe vinný či nevinný? A tady kontext. Kobe Bryant, legenda NBA, ale i kauza sexuálního napadení z roku 2003, která skončila mimosoudně a rozdělila veřejnost. A Michael, ten v tom vidí vzorec. Poldové mají zvláštní talent vybírat si zrovna bohatý černochy. Snad si nemyslíte, že policie křivě obvinuje bohaté černochy, protože na ně žárlí? Ano. A na místní policejní stanici se mezi tím donese, že se do South Parku přistěhoval nový občan. Nějaký pan Jefferson, 50 let, koupil tu dům a zaplatil hotově. Asi má spoustu peněz. Jo, no a co? Hej, přesně tak. Co jako ty vole, to si dneska člověk ani nemůže koupit dům v keši nebo co? Píše se tu, že je černoch. OK. To mění situaci. Černý a bohatý. Měli bychom toho pana Jeffersona obvinit stejně jako Kobeho. Fízlové se teda rozhodli, že na Michaela taky něco narafičí. Prostě protože je bohatý a černý. A do toho jim skvěle přihraje právě Michael Jefferson, který se vloupá do Stanova domu v obleku Peter Pana. Vždyť je 1:30 v noci. Look at me, I'm Peter Pan. Shamona. I'm a little boy forever. Hey! A tohle navazuje na ten ranch Neverland. Peter Pan je všem nepochybně známá fiktivní postava, která představuje kluka, který odmítá dospět. A tohle zase odkazuje na známou věc, že Michael Jackson tuhle postavu miloval a často se s ní stotožňoval. You don't want to grow up. No, I am Peter Pan. No, you're not your Michael Jackson. I'm Peter Pan in my heart. Celý ten dokument je takovým sběrem všech Michaelových bizárů a Bashir si byl určitě vědomý toho, co dělá a že to natáčí za účelem kontroverze. Ostatně se k tomu sám krátce vyjádřil, když v roce 2009 okomentoval Michaelovu smrt. Certainly when I made the documentary, there was a small part of that which contained a controversy concerning his relationship with other young people.
But the truth is that he was never convicted of any crime. I never saw any wrongdoing myself. And whilst his lifestyle may have been a bit unorthodox, I don't believe it was criminal. A tohle byla taky tak nějak všeobecně přijímaná pravda, kdy dokonce představitel Mr. Beana, herec Rowan Atkinson, ten dokument sparodoval. Michael, I'm your best friend. I love everything you do. This film is going to make everyone in the world think that you're absolutely fabulous in every way. Trust me, you're going to come out of this really well. Oh, thank you very much, Martin. All right, so what's your first question? Michael, do you have sex with children? I když byl ten dokument natočený tak nějak účelově, tak rozjel sérii vyšetřování, který vyústilo v soud, který Michael nakonec vyhrál. Nicméně ten dokument poskytuje naprosto skvělý scény k sparodování, protože Michael Jackson, nebudeme si nic nalhávat, byl prostě zvláštní člověk. Now let's all sleep and dream. Tohle už je trošku creepy, ne, ty vole. A tohle opět odkazuje na to, že Michael přiznával, že spal s dětma v jedné posteli. Někdy vedle postele na zemi ve spacáku. When you're talking about children, we met Gavin. And it was a great privilege to meet Gavin because he's had a lot of suffering in his life. Yeah. When Gavin was there, he talked about the fact that he shares your bedroom. Yes. Can you understand why people would worry about that? Because they're ignorant. But is it really appropriate for a 44-year-old man to share a bedroom with a child who is not related to him at all? That's a beautiful thing. A jo, ty vole, tohle je trošku jako ulítlý. Dospělý chlap, co je uvnitř, stále ještě dítě, si hraje s dětma a ještě s nima chrápe v posteli. What the fuck? Nicméně, jo, je tu nicméně. Bylo například známý to, že trávil hodně času s představitelem Sám doma, Macaulay Culkinem, a Culkin se k tomu několikrát vyjádřil následovně. What happened at the house? That's what all these things It's, you know, that's what's so weird, you know. What did happen? Nothing happened, you know. I mean, nothing really. I mean, we played video games, you know. We you know, played it as an amusement park. Well, the thing is with that whole thing is that, you know, they go, oh, you slept in the same bedroom as him. It's like, I don't think you understand. Michael Jackson's bedroom is 2 stories. And it has like 3 bathrooms and this and that. So when I slept in his bedroom, yeah, but you have to understand the whole scenario. Dobrý, ty vole, tak jsme si vysvětlili Peter Pana a přespávání, takže teď si odskočíme k seržantu Yatesovi. A schovávám sem kokain. Johnsone, co ty? Dávám mu na boty krev? A celá tahle linka s Yatesem je za prvý hrozná prdel a za druhý se odkazuje na mnoho skutečných událostí. Nemlaďte ho, někdo ze sousedů by to mohl natočit. Třeba tahle jediná věta se odkazuje na případ Rodneyho Kinga. An unusual twist in a case of alleged race-based police brutality in Los Angeles. Neither the police nor the suspect knew that a home video camera had captured the scene. It began as a high-speed chase and ended early Sunday morning with the motorist, a black male, being brutally beaten and kicked. Video obletělo svět a nakonec to vyústil v obrovský nepokoje v Los Angeles v roce 1992. 6 dní chaosu, 63 mrtvých, přes 2000 zraněných a zásah Národní gardy armády. Při nastrkávání důkazů si Yates v autě krátí čas a pokládá si velký filozofický otázky. Proč policisté v celé zemi tak rádi obvinují bohaté Afroameričany ze zločinů, které nespáchali? To by mě taky zajímalo, ty vole. Možná jsme jen velká modrá koule z větší části pokrytá vodou a chvíli se na ní vezeme. A nevím, tohle mi strašně připomíná první sezonu True Detective, česky pak Temnej případ z roku 2014, kdy detektivové Russ Cole a Marty Hart taky sedí v autě a Marty začíná filozofovat. Myslím, že lidský vědomí je tragický vývojový přehmat. Začali jsme se moc vnímat. Příroda vytvořila jeden aspekt, který je od ní oddělený. Podle přírodních zákonů nemáme existovat. Tady je jako rozhodně blbost, aby se South Park inspiroval, jelikož ta epizoda vyšla v roce 2004 a True Detective měl premiéru v roce 2014. Takže by se tu dalo polemizovat o tom, že tvůrci Detective se inspirovali u South Parku, že? No, ani to ne, tohle je prostě nihilismus jako prase a nihilismus tu s náma už nějaký ten pátek je. Přišlo mi to ale zajímavý zmínit. No, tak co k tomu dodat? Snad jako pokus o novou věc, který
moc nevyšel, experiment, který se nevydařil, no. Když se následně Michael s Blanketem vrací z přespávačky, tak Yates zjistí něco šokujícího. Počkat! Ten chlap není černý! A tady zase, Michael od roku 1983 trpěl kožní poruchou zvanou vitiligo, která zapříčinila to s velkou nadsázkou, OK, teďkon ty vole lidi, že prostě zbělal, papírově byl vo všem černoch. Podezřelý není černoch! Ty parchante, řekl jsi mi, že je to Afroameričan! Yatesovi už pak nic nedává smysl. Málem jsme zatkli a zavřeli úplně nevinnýho bělcha. A začíná přemýšlet nad tím, že skončí s kariérou. Končím, Maggie. Odcházím ze sboru. Odcházíš od policie, ty? Přichází totiž k závěru, že jeho práce už nemá smysl, kdy zmíní například případ O.J. Simpsona. Pokaždé, když křivě obviníme černého pracháče, tak ho hned zase pustí. Jako s O.J. Simpsonem. Případ O.J. Simpson, tehdy největší sportovní celebrita, který byl v 90. letech obviněný z dvojnásobné vraždy. Šlo o jeden z nejsledovanějších soudů v historii. V roce 1995 byl nakonec osvobozen. Mimo jiný kvůli kontroverzní výpovědi Marka Fuhmana, který během případu použil N-word, čím ztratil svou důvěryhodnost. And you say on your oath that you have not addressed any black person as a or spoken about black people as in the past 10 years, Detective Furman. That's what I'm saying, sir. So that anyone who comes to this court and quotes you as using that word in dealing with African Americans would be a liar, would they not, Detective Furman? Yes, they would. All of them, correct? All of them. Jestli byl O.J. fakt nevinný či nikoli, to asi nechám na vás. Avšak finální verdikt Ameriku rozhodně rozdělil na dva tábory. Každopádně O.J. byl potom v roce 2008 odsouzen k 33 letům vězení za ozbrojenou loupež a únos v Las Vegas, kdy byl v roce 2017 podmínečně propuštěn a následně v roce 2024 ve věku 76 let zemřel. Svatý asi teda nebyl. Co na O.J. říkáte vy? Obviňování nevinných bohatých černochů máš v krvi. Celkově ta dějová linka odkazuje na různý případy spojený s policejním rasismem, korupcí a násilím. Ten zmíněný Rodney King, O.J. Simpson, nebo třeba zmíním takzvaný Rampart Scandal z konce 90. kde se zjistilo, že Poldové nastrkovali důkazy a zabírali nevinný lidi. South Park se tady v podstatě jen inspiroval existujícíma kauzama a procesama. Prosecutors are filing motions to free prisoners and overturn convictions, telling judges that in the mid to late 90s, an unknown number of LA officers lied, planted evidence and framed suspects. Nicméně, tady si se South Parkem dovolím nesouhlasit. Ta premisa, že nejde o rasismus, ale o třídní boj, je podle mě jen poloviční, nebo právě odevírá diskuzi. Beta Trey to beru jako žárlivost na bohatý černochy, ne rasismus. Jenže pak by logicky museli řešit i bohatý bělochy, což se neděje. Ve výsledku je ten třídní konflikt stejně prošpikovaný rasou. Chudej černoch zapadá do jejich vize světa, ale bohatý ji narušuje. Černý a bohatý. Pomalu se blížíme do finále, kdy chlapci dostali zákaz vídat se s panem Jeffersonem. Tady se jim jako asi nedivím. A když chlapci procházejí okolo jejich domu, naskytne se jim šokující pohled. Blanket si rád hraje, že jo, Blankete? Jen se podívejte, umí létat. Ježiši Kriste, cvoku! Maghořinano, skutečný klip na tohle jsem ukázal hned na začátku videa, kdy v říjnu roku 2002 Michael z okna novinářům ukázal tehdy pouze 8měsíčního Blanketa. Michael se nicméně vyjádřil, že to byla chyba a udělal to v nějakém zkratu. Následoval ale naprostý mediální humbuk, kdy všichni Michaela označili za magora a stal se terčem mnohých. Kdy za zmínku stojí třeba Eminem z roku 2004 a tohle video. A tady v tom záběru, kdy Blanket pláče, Michaelovi upadne nos. Což zase odkazuje na jeho plastické operace, kdy všem tak nějak bylo jasný, že jich pár prodělal. On sám však oficiálně přiznal pouze 2 plastiky a v obě nosu. But are you Michael, are you honestly saying that you've only ever had one operation? 2. You've had 2? As I can remember. Po jeho úmrtí následně vyšlo na povrch, že podstoupil desítky různých plastik. Takže tady měl South Park pravdu. Chlapci se teda rozhodnou Blanketa ze spádu Michaela Jeffersona dostat za každou cenu a v noci se k ním vloupají a Blanketa prohodí s Kenem,
který tu mimochodem velmi vzácně mluví a nemá kapucu. Lehni si do postele. Fajn, ale mám to u vás. Avšak v ten moment na scénu přichází... Blankete, pojď si hrát. A jestli vám tohle něco připomíná, tak jste hodně starý a máte pravdu a já vám ukážu co. Kdo je tam? Jo, jedná se o postavu Tarmana z legendárního 80kového hororu Return of the Living Dead. Těch různých odkazů je v této epizodě fakt jako kotel. Proto to trvá tak dlouho, no. Sorry. A tady nás čeká klasický Kennyho gag. To je zmrt, ty vole, sejmul Kennyho. Teď už se ocitáme v úplném finále, kdy Poldové dorazí k Jeffersonovým přesně v okamžik, kdy Michael honí děti. Jo, řekl jsem to, ty vole, Michael honí děti. Teď to schválně někdo vystřihněte, ty vole, já budu vypadat jak magor. Každopádně, Poldové teda vymysleli, jak zabásnout bohatýho černocha a chtějí mu přišít zneužívání dětí. Všechno, co jsem o něm slyšel, co se přistěhoval, jsou lži. Že zneužívá děti, že je špatný otec, že má plastické operace. To je ale... Jo, OK, tady víceméně souhlasím s Cartmanem. Potom všem, co jsem načetl a nakoukal, mi nepřijde, že by byl na děti. Byl jako hodně zvláštní, hodně divnej a motal se okolo dětí. Svý dítě bych asi u něj chrápat nenechal, ale podle všeho s nima fakt nikdy nic neměl. Jo, možná je trochu odlišnej, ale jen proto, že musel pracovat už jako malej a přišel tak o dětství. Navíc teď právě kolují konspirace o tom, že Michael bojoval proti Epsteinovi a těm ostatním zmrdečkům ze seznamu a že ho odstranili, protože chtěl zpívat. Nicméně, Carl Cartmanovi argumentuje tím, že Dejme tomu, že všechno o panu Jeffersonovi jsou jen lži. dobrý, přejdi k věci. A pan Jefferson je pouze dobrák, co se snaží být dítětem, protože neměl dětství. Jaj, ale tak už k té pointě, Kyle, poprosím. To je moc hezký až na to, že teď už děti má. A když mají lidi děti, musí sami dospět. A tady se obloukem vracíme k týmí otevírací větě videa. Že ačkoliv jsme byli mnozí ochuzený o dětství, neměli bychom se chovat jako nezodpovědný magoři, akor když máme děti. Avšak v úplném finále bych to na toho Michaela tolik zas nevztahoval. Byl výstřední, pro mnohý byl zvláštní, dělal to či ono, ale že by byl vyloženě špatný otec, jakože vyloženě, to asi určitě ne. Všechny jeho děti na ně vzpomínají v dobrým, takže asi tak. Tato epizoda spíš dokazuje, jak byl Michael komplikovanou osobností. V ideálním světě by to nicméně probíhalo asi následovně. Chci se vzdát všech svých peněz, najdu si normální práci a vychovám tě v normálním prostředí, synku. Ráj na zemi, co? A jestli se vzdáte svých peněz, tak můžeme stáhnout ta obvinění. Naprosto ideální svět, co? Každopádně, policejní rasismus existoval a existuje. Po jednotlivých případech se asi rozhodněte sami, ale pojebaný rasisti existujou a statisticky jich pár bude mezi Poldama. Není důvod zavírat dalšího chudého černocha. On není rasista, on je jenom debil. No, kéž by to byly jen debilové, ty vole. Každopádně, teď jsem právě zjistil, že v kinech poběží nový biopic nazvaný prostě Michael, kde ho hraje jeho vlastní synovec Jafar Jackson, tak schválně, jak to dopadne. Snad tam nebudou ty vole bašírovat. Každopádně, ať byl Michael jaký byl, takovej či makovej, patřil mezi ty absolutně největší hudebníky, co kdy žili. A jeho hudba je toho důkazem. Já měl Michaela ty vole asi 2 poslední týdny doslova v posteli, kdy jsem trávil noci čuměním na různý dokumenty a sjížděním jeho hudby. Takže se teď ještě musím podělit o za mě absolutně největší klenot, ty vole. Takže tak, Šamouna, OK, teď mi to vyšlo tyhle na závěr trošku líp než předtím. Každopádně, dejte odběr, protože mi zase půlka neodebírá, dejte like, pošlete to všem Michaelovým milovníkům, napište do komentářů Šamouna nebo a to bude asi všechno. Actually, ještě jsem chtěl říct, zkuste dát hype a vyhypujte to, let's say, do top 50 v České republice. Takže tak, to bude všechno. Šamouna, a do příště zase zatím zdar.